už je to jak na Malajce tady. Jo? Jo. Ano. Veselo jak na Malajce. To je dobře. Těch pár minut připíchnu jak kytku na kabát. Rudí duha, víš, jak natáčí. On je dobré. On má krásný fotky. Tak on natáčí třeba ples karlovicky. No. Jo? Umí. Je to takový komediant náš. Ivan, jak to tady šoulá. Jo. Tak on s Miluškou country a takový dělali. Jak je to vždycky takový smutný. Oni byli takový zajímavý pár. S Vlaďkou taky, ale s tou Miluškou